Priatelia, tretie kolo pred nami, držím palce, môžeme začať.
I
jsem tam měla nic vyhrát. Máme chvíli dva body. To trvá jako štěl, tam si víš, jak jsem si tam zabral toto. Nemění. No, čo? To mám tím mít pro dítě, lebo já mám dva body. Doufám, že budem, lebo chcem mít tím body. Ale to bylo nebo zničak? Ty si on tak svůj.